Referendum kvůli parkovišti v ulici Tolstého, slavnostní otevření rozhledny Malé sedlo a boj proti sprayerům. Tak to jsou události za poslední 3 měsíce ve Střekovském městském obvodě a zároveň témata dnešních Střekovských aktualit. Hezký večer. Jednotlivé události přišel okomentovat starosta Střekovského obvodu Vlastimil Žáček. I vám hezký večer. Hezký večer. Parkoviště v ulici Tolstého na Střekově střetem sporu. Někteří obyvatelé o něj zájem mají, jiní nikoliv. Pojďme se podívat na reportáž. S nedostatkem parkovacích míst na sídlištích se potýká asi každé větší město. V době, kdy se sídliště stavila, totiž nikdo nepočítal s tím, že v budoucnu bude téměř běžné mít na rodinu 2 auta. Najít večer parkovací místo na sídlišti je tak o nervy. To se ale rozhodli změnit na Střekově v ulici Tolstého. V těchto prostorech by mělo vyrůst nové parkoviště cirka 20 až 30 míst. Já bych byla pro, protože tady není kde parkovat. To hrozný tady. To parkoviště je potřeba tady udělat, protože člověk, když přijede později z práce než normálně po 3. hodině, tak už nemá kde zaparkovat. Že? Vzhledem k tomu, že dneska většinou každá rodina má jako auto, tak zase bych byla pro, ale zase ničit zeleň. To je taky těžký potom se rozhodnout. Někteří lidé ale se stavbou nového parkoviště právě kvůli zničení zeleně nesouhlasí. Radnice se proto rozhodla udělat referendum. V tuto chvíli probíhá anketa, kdy občané této lokality dostanou do svých schránek lístečky a ty lístečky by měly zaškrtnout, jestli souhlasí s parkovištěm nebo nesouhlasí. Anketní lístky pak obyvatelé Tolstého ulice mají doručit na radnici do 31. července. Pane starosto, jaká je v současnosti situace? Tak v současnosti je taková situace, že probíhá anketa, kdy lidé se vyjadřují, jestli parkoviště nebo ne. A zastupitelstvo samozřejmě rozhodne, to, co si budou přát občané, tak samozřejmě řeknou parkoviště ano nebo parkoviště ne. Pokud se podaří odsouhlasit parkoviště i občany, v jaké době je možné, že parkoviště postaví? Takže v tuhle chvíli projektant čeká na to, jak se rozhodne zastupitelstvo a samozřejmě občané, s tím, že buď se parkoviště sníží, to znamená sníží se parkovací plocha, a poté by mohl projektant dodělat svoji práci a navrhnout parkoviště, které by se hodilo v ulici Tolstého. Pojďme na další téma. Dalším tématem je slavnostní otevření rozhledny Malé sedlo, která je také přezdívaná jako Malý Petřín. Teď se podíváme, jak slavnostní otevření vypadalo. Slavnostní otevření 8-metrové vyhlídkové věže proběhlo v historizujícím duchu. Sama nová kamenná stavba působí romanticky, zapojí se ale i do herní sítě pro geocaching, hledání pokladů podle satelitní navigace. Když byste si ty souřadnice našel, tak v těchto prostorách už budete hledat 2 skrýše. Tu, no a pak samozřejmě, že jo, tato vyhlídka je pro celé Ústí. Stavba a úprava vrchu sedlo přišla na 3 miliony 235 tisíc korun. 1 500 000 jsme dostali z takzvaného poslaneckého medvěda. 500 000 věnoval Ústecký kraj, zbylý 1 milion 235 tisíc jsou obecní prostředky. Pane starosto, jak byste tady tu slavnostní událost okomentoval? Tak já jsem rád, že tato věž nebo pracovní název Střekovský Petřín vyrostl na Střekově, nebo vyrostla ta věž na Střekově. Co se týče slavnostního otevření, to bylo 15. května, kdy ku příležitosti tohoto slavnostního otevření byly vlastně vyraženy mince, které připomínají tuto slavnostní událost. Pane starosto, vy jste zmínil mince. Je možné je ještě někde získat? Tak v první sérii určitě není možno ji získat, ale určitě městský obvod Střekov se bude chystat, protože o ty mince byl velký zájem, udělat novou, to znamená druhou sérii těchto mincí, kdy vlastně budou dostupný na úřadě a v informačních střediscích města. Na závěr tady máme boj proti sprayerům. Tímto způsobem se pokouší Střekovská radnice s nimi bojovat. Právě se díváte na zbrusu novou zastávku, která se ale bohužel zalíbila i sprayerům. Podobně jsou na tom i fasády domů, pouliční světla nebo odpadkové koše. To se samozřejmě nelíbí Střekovské radnici. Já bych byl rád, aby aspoň, když už postříkají tuto zastávku, aby tam byl nějaký hezký ornament a ne prostě podpisy a zbytečné nápisy. Proto se radnice rozhodla spolupracovat s místní základní školou. Se Střekovskou radnicí a s panem starostou Žáčkem připravujeme projekt, který si vzal, řekl bych, na paškál sprayery, kteří poškozují budovy a stavby. Děti absolvují nejen přednášky, ale také dostanou prostor na jejich sprayerská díla. Radnice jim pak k tomu dodá potřebný materiál. Sprayeři sice postříkají a nastříkají a my jsme ochotni se dohodnout na tom, že barvy
dáme zcela zdarma. Podobně to fungovalo i při tvorbě této zdi na Střekovském hřišti. Pane starosto, myslíte si, že se tento způsob prevence nebo tento způsob boje osvědčí? Tak my se snažíme bojovat proti sprejerství, to je jedna věc. A pak se snažíme právě se školou, kdy vlastně chystáme, když to řeknu, takový školský informační kanál, kdy my jako úřad bychom chtěli pomoci formou televizních spotů o přestávkách, když to řeknu, aby to bylo puštěno o přestávkách ve škole, s tím, že by měli říci ty spoty, že jen takové sprejerství, nebo když to řeknu, jejich nápisy a podpisy, že to není to pravé ořechové, že je lepší si vybrat plochu, dohodnout se s městem a samozřejmě město vyhoví k tomu, aby ta plocha byla krásně osprejovaná, když to řeknu. Čas na Střekovské aktuality vypršel. Užijte si pohodový zbytek večera a někdy zase na viděnou. Naschledanou.